Mám pro vás na prodej pozemky za poloviční cenu, než je v okolí Prahy zvykem. Proč? Na pozemku je elektřina. K vodě a kanalizaci se musíte nedaleko připojit. Slyšíte to? To je první výhoda. Absolutní klid. Druhá výhoda. Pozemek má 3451 metrů čtverečních. Můžete z něho udělat až 3 stavební nebo jedno velkorysé sídlo. Je to na vás. Třetí výhoda. Tohle není satelit. Nacházíme se na samém okraji obce v původní zástavbě na nejvyšším bodě jižního svahu s krásným výhledem. Čtvrtá výhoda jsou samotné pišely. Okolí obce a místní příroda je prostě geniální. Přitom je zde kompletní občanská vybavenost. Pro milovníky golfu bude velkou výhodou místní golfové hřiště Loreta. Zaujal vás pozemek? Budete potřebovat víc informací a ty vám rád dám. Mějte se skvěle.